to máme kapku zvláštní v tom, že se nám povedlo obnovit lesní naučnou stezku, kterou jsme dělali v roce 2006, takže tu vidíte, že to už je 12 let, jenom co se otvírala ta naučná stezka, ta se otvírala takhle na jaře. Letos je doplněná o interaktivní prvky pro děti, je tady právě udělaný na část té stezky, si projdete, vyzkoušíte si ty nové věci, které tady na té naučné stezce máme. Je to doplněný o další zastavení, kde nám pomáhá Dům dětí a mládeže. Samozřejmě máme tady letos takovou specialitku, abych si to dobře pamatoval, tak pánové jsou krásně popsaný. Takže tady máme pány ze svídnického extrému, takže na tělocvičně vám ukážu, jak se dá i cvičit v přírodě a třeba jenom svým vlastním tělem. Oni vám za chvilinku tomu něco řeknou víc. Já jsem strašně rád, že jste sem takhle přišli v tom počasí, který je takový divný dneska, že jo, samozřejmě. My bychom měli pokračovat teďkom od 14 do 17 hodin by tady měl být ten svatojánský jarmark a pak by měli pokračovat balony. Přijedou balonáři, v 17.30 by nám tady měli předvést balony a když by bylo dobrý počasí, tak v 19 hodin bychom měli letět kolem Báry, uvidíme. Zatím to počasí moc dobrý není, už jsou tady od včerejška, bohužel se neletělo ani v pátek večír, ani v sobotu ráno, protože ten vítr dělá neplechu, samozřejmě i to počasí další, ale snad se nám to povede. Já předám slovo vedoucímu rekreačního lesu Ondrovi Švadlenkovýmu, který to tady bude dneska celý den provádět. A jinak jsem strašně rád, že vás je tady tolik i v tomhle počasí, že jsme se tady krásně potkali a oslavíme svatého Jana. Jak se vlastně ta letadla dělí? Balony. To je taky patří těm úplně nejzákladnějším otázkám. Jsou letadla lehčí vzduchu, a to, je právě, to jsou právě balony a eventuálně vzducholodě. A pak jsou letadla těžší vzduchu a to jsou všechny ty ostatní letadla, které letí vlastně na principu vztlaku na křídla. Zatímco balon, ten, tu nosnou síru, aby mohl letět, tak získává tím, že do toho svého obalu, do toho vlastního balonu se dá médium, buď to horký vzduch, anebo nějaký plyn. A používá se hlavně vodík nebo svítěplyn, které jsou ale výbušné, takže to je trošku nebezpečné, takže může se použít také helium.